What's up lidi, tady je Azbis, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na jednoho frajera, který je asi úplně vyfetovaný, nebo já tomu nerozumím, co on dělá na sociálních sítích, jestli to vůbec myslí vážně, anebo jestli to je prostě nějaký troll, ty vole, který vylez tamhle od někať ze skladu a začal si tady z nás dělat jako prdel vyloženě, jo. Pojďme se podívat na jeho instagramový účet. Já jsem tady už teda trošičku koukal, protože mně ten člověk přijde jako úplně mimo lidi, jako já nevím jak vám, ale pojďme se na to prostě podívat. Ty píčo, Valentin, nebudeš spolupracovat! Tvůj manažer is dead now! Fuck you! Valentine, you now speaking with me! Not with your fucking shit! Ty píčo! Co to do prdele je? Frér se jmenuje Easy PT. Vyskakuje to už na mě dobrých půl roku třeba. Pojďme si kouknout na ty komentáře. Tvůj manažer is dead now. Běž do práce anebo do bolnice. Co si děláte? Prdel. A těch videí je tady hrozně moc. A ono to má docela views. To je to nejhorší. Já to nechápu, ty vole. Jste zase v Jablonci. Víte? Mě doma vyhodili, víte? Se teďka jako vyzduváš, víte? Ale jako já se o to postaral, víte? On vypadá, kdyby jel fakt na nějakým piku nebo něčem takovým, protože to mi neříkejte, ty vole. Co ten člověk, to mi jako neříkejte, vole. Proč by to ten člověk, proč by to on jinak točil, ty vole, jako, co to je za bullshit. Žirovský fotr vyhodil PTO. Domů se nevracej, dokud nesekneš s tím alkoholem. Ale tady podle mě jedou víc jako drogy, no, mi přijde. Vaňemka! Už nesesu! To ti do... Můžete si, že to frér to točí prostě venku za bílýho dne, prostě jde a vyřve se jak hovado, já nevím, kdybych ho potkal, ty vole, jak si řeknu, co to je za kokota zase. Skýho fotra! Nesesu ho! Píša se nevátí! Ty vole! Co to je za čuráka? Kurva, to je fakt psycho tohle, já vůbec nevím, kde jsem ho našel, ty vole. Němka opět řekla pravdu, takhle je to. PT, tohle nejsi ty. Ten pocit, když si uvědomíš, že tenhle člověk má maturitu. To není možný, tomu nevěřím, ty vole, že má maturitu, ty vole. Však frajer má normálně vyfetovaný zuby, vole. To vidíte, jak mu padají, ty vole, že už tam má, vole, navrtaný, ty vole, ty železný dráty, nebo co to je? Už se dualík pana prostě nasrala, ty černý zmrdy. Ty na mě budeš nožem. Píčo kopne. Ty vole, takovou ránu drží, že proletíš oknem. A jenom tohle, to bylo první, vole, reakce, ty vole. Ty krávo, čekám akorát na moment, kdy se objeví v Clashi nebo v nějaký takovýhle organizaci. Fakt, to je přesně to, kde ho očekávám. Clash nebo něco takového, jo. Prostě to je crazy, ty vole, jako frér. Frér vypadá, ty vole, když přijde domů z práce, dá si LSD a řekne si, ty vole, jdeme natočit video a točí nějaký videa úplně někde stripovaný. To není možný, kurva. S kámošem domluvili, takhle, volte Piráty dneska, jakoby v sobota, víte, klidně volte. Ty kráv, takovýhle člověk ještě může volit, jo, tak to už je jako konec. To je fakt jako hustý, no. Piráty, víte, klidně, jako. Ne to tam názet, jako rovnou, víte. Teď se bavíme s kámošem. A vy máte schizofrenie často, Peti? Ne, ani ne, jako. Teď se zase zeptáme, vy máte schizofrenie často? Ne, nemám. S kámošem domluvili, takhle. Tady zní docela v pohodě, jako když není v nějaký kalbě, si řeknete asi v pohodě. Frajer, ale když se rozjede, nebo když si dá alkohol, čumte. Ty taky, jakoby. Za 500 korun to nestojí. Za 500 korun to udělám. Taky. Ty píčo, frajer bydlí ještě s tátou, tak to se děláte už fakt prdel, ty vole. To už není možný, kurva. To je prostě jako něco, co já si nedokážu představit. Bydlet, ty vole, třeba v 35 jako s tátou, ty vole. No jako fakt nevím, fakt mi to nejde dohromady. Jako kdyby měli nějaký velký barák nebo to, tak jako OK, ty vole, asi by se to dalo nějak, ale když tady frér prostě bydlí třeba ve 2 KKčku spolu,
Tak jako si říkám, ty vole, tady už je fakt jako něco špatně. 500 korun. Spislace. Ty krávo. To není možný tohle, fakt. Jestli bude Jsme se tady s panem Výmolou domluvili, oni musí mluvit s fotrem na 1,5 kilometru z dálky, víte? Fakt, ty vole. Hej, já fakt nevím, jestli tady ten člověk je nějak jako mentálně v prdeli, anebo jestli to fakt myslí seriózně vážně. Jo, jako, protože já nevím, ty vole, vy mi napište dolů do komentáře, co si myslíte, jestli to je fakt nějaká jenom hra, aby prostě nasrat lidi, nebo že chce sebrat někde prostě pár lajků, anebo prostě jestli je nějak mentálně v prdeli. Protože mně spíš přijde, že fakt je nějak mentálně v prdeli, protože je nějaký schizofrenik podle mě, když točí nějaký ty videa, tak si myslím, že to točí na tripu a nemluvme o tom, ty vole, že ještě ve 35 letech bydlí s tátou, kterýho se ještě Romé točí, ty vole, tam, víš co, jako. Můj život to není, mně to je úplně jedno, já jsem si na to chtěl udělat video jenom protože to je crazy to, co on vydává a on tady měl ještě víc crazy věci s tím, že on to asi promazává, že si třeba řekne, ty vole, tak tady to už je přes čáru a prostě smaže to, no, ale čumte na to. A sákyra, kámo. Se nebude s tím srát. Shop jménem knihkupectví dáme nahoře, vole. Vyřadíme, píču. Friče, vyřadíme. Zdržuje mě akorát. Vyřadíme, ti říkám. A sákyra, kámo. Ty vole, kdybych tohle fakt viděl na ulici, jak si řeknu, ty vole, co to je prostě za kokota, jako a on to myslí smrtelně vážně, když si natočit video, já v tom nevidím takovej ten jakoby vtípek, který by v tom měl být. Mně přijde, že on to fakt dělá seriózně a že mi to fakt jako přijde úplně jako v pohodě, že jako to není takový to, jestli natočíš video, vole, víš co, zahřevi si tam, aby to všichni slyšeli a budeš vědět, že to má views a pak jsi jako normální, asi myslím, že on jako není normální úplně. A takovejhle lidí na tom Instagramu mi vyskakuje hrozně moc. Já si říkám, ty vole, co to je za zvrácený svět tohle, jo. Prostě jako ty lidi piče prostě to nemají v hlavě v pořádku některý. Protože podívejte se, tady to asi začínala ta jeho éra. To ty pramrde, vole. Jak tě tady mít, vole. To po přejdu si se mě vole. To je dávno. Ty píče. My jsme tě tady zabili, vole. To ty pramrde, vole. Ty píčo. Měli bych to neřekl. PT nemluvíme s plnou pusou, takhle to je. To by bylo facek. Ty si sijetej PT, ty vole. No prostě, nějaký fanoušky to má, jo, ale ztrácí to ten potenciál prostě, něco jakoby, to kam by to mělo směřovat, to prostě nikde já nevidím. Ty vole, teď to bude dělo. Fuck hell, ty jsi fakt nepoučitelná, dvačka! Mrtí pěkný na zem, ty vole, vodu, ale jakou ránu, vole. Ty už nebudeš v Anglii nikdy, vole. Fuck hell, ty jsi fakt... O čem to je prostě? Tady nikde není ani žádný popisek, nikdo neví, o čem to je, na co je nasraný. On řekne prostě pár slov, který nedávají ani smysl. Vytočí se tam, ty vole, že má tlak, ty vole, 298. A tady, sousedi musí mít z tebe radost. Takhle je to. Nech se pít, je u nás tu 10 milionů. Správně řečeno. Vyluxovaný jak na velký Pardubické. Ty prdel, ty vole. Tu píši, co ta Fortuna Cita tam dělá! Odstřeluje u těch, ty píšo, ty vole, tou, vole, ty vole, vy jste home, ty píšo, abych nám spal zabíjala Utrecht. Jak to je Luhanska, no, tak Utrecht hodím atomovou bombu, vole. Píšo, co tam děláte, Fortuna Cita, kurva? Ke konci, vole, nějaká komedie, ne? Ale nerozumím tomu, chtěl jsem se tady nad tím pobavit s váma. Dejte mi dolů do komentářů vědět svůj názor. A jestli si tu novej, tak budu moc rád, když tam dáš tlačítko odběru a zanecháš tady na tom videu like. A my se vidíme u dalšího videa. Pšum lidi, tady datel.